Lidi, já jsem tady u druhého dílu ze Skyblocku a no prostě je to Skyblock, no a jak jsem v minulé díle řekl, že to série není, tak jsem se rozhodl, že to bude, takže tady to, a bude to nekonečná série, takže nevím, lak, takový malej a teď mi tady vyrostly stromky, takže beru, dokud tady jsou. A jinak tohle všechno jsem si vytvořil tady, no má fakt survival tady to a tady to, no tady nic teda, no dobrý, prostě víte, dobré, takže a v dnešním díle bychom si třeba mohli udělat kus mod trapky a jako první nejdřív teda si uděláme jak se tomu říká, saturaceně, jo. Jako první bychom si mohli udělat farmu, větší farmu, jinak mám. A prostě tak dál, no. OK, takže. A už má, jako. Počkej, ne, to až budu natáčet na mistře, já mám bož to řeknu, protože to by bylo divný. Ty vole, zase už to vyrostlo. A. Takže. No, takže si udělám tu farmu, no ale nic jiného nemůžu říct, než si udělat tu farmu. Ne, nechci žádnou, ale můžeme si třeba potom nějak zkusit se to a nebo prostě to řeknu. Chtěl bych poděkovat za 194 odběratelů na kanále Mr. Diamondbox. Pokud neznáte tento kanál, tak ho budete mít tady, ale nevím jestli vidíte šipku. Takže. A mám vyrenderuju to přesto, takže tady bude napsaný Mr. Diamondbox channel. A tam můžete dávat třeba lepší, prostě tam mám víc odběrů, takže tak. Dobře, takže dřevo máme, počkej, monej 900 by se mi hodilo aspoň na ten Minecraft. Takže takhle mě podělávají s autem. OK, takže počkat, já nevím teď, tady mám ty a uděláme si teď pár koblů, protože potřebuju nebo aspoň ty dva staky. Já tady budeme si dělat farmičku, tak. Jo. A nebudu ti nic grifrovat, protože natáčám. Ty kokot. OK, takže. No prostě. OK, takže. Ty vole, tak co to je? Mně se z toho dělá nějaká péčovina, ale já chci. Co bude? Bude něco, ty vole. Se ne.
co to je. A, takže to bude posledná voda. Protože už jsem nechce furt. Ale dostat se. A to počkej, odlídnu a můžem kopat. A želazo jsem si kopal, nedostal jsem ho nějak. Je tady webshop a vydělal jsem si peníze, nečerkl jsem někomu. Uděláme myš. Jako zase Vávrovi. Jo. Myslím. Aha. Musím si to nějak vyznačit, abych neničil furt tu. Tyhle. Ok, takže. OK, počkat. Já se tady nejdřív ničím. Nebo jdu sem. A. Takže to zadělám. A zase jeden dál. Tady mám už dveře, takže kdyby jsme kopali dál ještě dolů, tak bychom hapali. OK, takže to je všechno z toho, teda ne z toho videa, ale z toho kobl generátor. A tohle nechci spadnout. Tak, dobré, podle mého gusta to bude fajné. Hop. Tak. Dobré, takže tak, nějak tak a tak. A to je to tak. A takže teď hlínu. A snad by mi měla být, protože nechce jsem. Ne. Zkusím mít spadnout dolů a zabiju. Dobré, takže jdeme asi prohlídnout, takže si vemu tohle a jdeme pár doly, 2. A tam máme totiž takovou hlínu, víte, tady tajnu a tady. A tady mám ale ESOK, nevím čemu, asi nemá čemu. OK, takže a tady ještě je hlína. A můžeme se podívat ještě tady, jestli tam je hlína. Tady je, počkej. Potřebuji to. A já to tady rozhrabu. OK, takže teď si seběreme zpátky tohle a jdeme. Počkejte, já ho nemám is. OK, takže jsme tu a to radši vychápá. Tak. Protože už jsem hodněkrát stalo, že jsem spadl a potom jsem na sebe nadával, že jsem kreten, takže vidíte, o co jde. Je ale počkat. Dobré. Vodu máme, to nevadí. Hop. Takže teď uděláme do péči. Teď tak. No, voda je v piči. Tak.
Tak. Tak. Tak. Takže teď. Zatím tam dáme farmu na. Zatím to bude farma. Takhle jenom na. Ok, takže přešleně. Zatím to bude farmička, tady na to a. Nemám tady ještě něco nějak na pěstování, nemám. Takže necháme to vyrůst. Počkejte, ale mohli bychom. Ne, tady nemají co. Počkej, zkusíme. Má je. Tato funkce je dostupná pouze pro VIP plus nákup. Nebo si kupovat VIP. Obchod, minihry, tak zkusím tady survival games, hide and seek. Takže třeba tenhle na hide and seek si zahrát teda, pokud tam nějaký hráči jsou a sekl se mi to, takže chvěla. Teď už jedete jak? Tu. Ok, takže jsme na hide and seek a pozdrav této video. A nevadí. Bude nějaká holkrasky. Takže to si chvíli počkáme, zahrajeme si a potom asi ukončím video, protože to je prostě takový, no. A tady to jsou hráči na hide and seeku. A já jsem. A to prdele. Takže jsem ten zasraný to a chtěl jsem se schovávat, takže a ty vole. Takže já to kripla nechytím asi. Ty měče, ok, takže takže
takže promiňte, že jsem nemluvil, ale nějak mě to prostě sere a kde by mohly ty kreténi nějaký být. Ne. Takže ne. Tohle. Ne. Si myslím ani. OK, takže jdeme teď na ISO, na můj Islandik. A tak nic, to je asi konec videa, protože nevím, co mám říkat a budu se těšit v příštím díle. Takže to je konec videa, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, like, pokud to, tak vám dám do popisu serveru, pokud se chcete se mnou zahrát, můžete i se mnou na Skybloku a prostě to. Takže u dalšího díla